Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Graveyard Keeper z DLC Stranger Sins. Jdeme druhý den, další den, se podívat za Corym. Kory to byl? Za Corym, zdali pro nás už má to, co chceme. Hele, tady zrovna je kamarád. Stej, klacíkem. Stej. Hele, trojúhelník, hele, Pythagorova věta. No, tak, okay. Hele, ohledně to, storoly. Ohledně tý storoly. Dokončili jsme to, chlape. Storola je připravená. Nyní čekáme na tvých 50 stříbrňáků a začneme pracovat na tvý hospodě. Jej, 50 stříbrňáků. Super, Corey a bratr se dají do práce. This is Dreamdout. Tvoje nová provozovna, tvoje hospoda bude připravena za úsvitu. OK, to je rychle. Dobrá, takže co teď? Teď jako... To jako zase mám čekat jako den, jo? Aha, OK. Zdá se mi, že je zde jako vyplýtvaného času, který člověk stráví chozením sem tam a čekáním na další dny. Mohli sem dát nějakou další jako příběhovou linii nebo něco. To vypadá jako, že je zde jenom tahle jedna. A nic jiného tady jako není asi, nebo možná se to ještě rozvětví. Ono mě, jako, oni píšou, že to je jenom 4 až 8 hodin. Což mě trošku jako překvapilo, že je to relativně málo na Graveyard Keepera, ale možná to tak nakonec bude. Když se to bude takhle čistě jako soustředit na jednu příběhovou linii. No uvidíme ráno za úsvitu. Jak se říká, ráno moudřejší večera. A my se jdeme podívat na to, co Corey a bratr pro nás připravili, kde vlastně má být ta naše hospoda. Měl být někde tady, nebo... Je docela jako blbé... Tady to mělo být, ne? Nebo... Ne? Je docela... Jo, počkej, možná jako za nima musíme jít? Je docela blbé, že to je takhle jako daleko od našeho hřbitovu. Hřbitova. Že to je... To je nemilé. Počkat, tak uvidíme. Půjdem za Corym, teda si... Ne, to seš... Ale já jdu za bráchu, jo? Vydrž, prosím tě. S tebou teda... On je nějaký nemluvný, asi ten Tres. Nerad asi mluví se zákazníky. Za něj mluví činy. Hele, co ty, Corey? Počkej, tak jako... Hej, a tak... Corey. He? He? Už to postavil? Hospoda nestojí. On se mnou mluvit nechce. V úkolech nic o tom není. No tak to je výborný teda, to jsme si zase zasekli, nebo co? Corey, Tres, Trade. Možná mi vyobchoduje tu, vyobchoduje mi tavernu, tady bude, ne? Ne, tak nic. No tady nic není. No tak jak mám teda vyobchodovat tavernu, to mi teda povězte. Nebo jak mám získat, jak mi ji postaví. To musí být postaveno na tom místě, kde je ten sud přece. A tam teda rozhodně zatím nic postaveno není. Počkej, se tam tady propleteme skrz veverka. Zahrádky a... No nic tady není, tak třeba se tam s tím dá nějak, tam se tam nic nenabízelo, že bych mohl nějak s tím něco dělat. Interakce s objektem tady
všelijaká žádná, s Digem asi taky nic. Ding dong, bing bang bang, já jsem Dig, to jsem já. OK, Digu. Konopí, nic, OK. Ještě zajdeme za Horadrikem, ale to je nějaké, to se mi nechce zdát tohle. To je nějaké podivné, hele, tady nějaká dělu, můžeme vykopat. Stříbro, no nekecej. To jsem přidali v DLCčku. Z jednoho vypadne lebka, z druhého sekera, z třetího tam je ten sud a tady je stříbro. Hele, Horadriku, nevíš něco o tom? O tý, nevíš, OK. Tak, to jsme se zase pěkně zasekli. Tak a to já se budu se zase někam asi podívat, jak se to má, co se s tím má a jak se to má. Ach jo. A odemkli jsme achievement mluvící lebka. Proč najednou v noci jsem z ničeho nic ve spánku jsem odemkl achievement mluvící lebka. Nějaké podivné. No, každopádně ještě ráno není, já tady asi udělám nějaké něco, abychom mohli prodávat, abychom měli peníze, protože peníze jsme teďka nějak skoro zlaťák jsme utratili v podstatě, takže já udělám pár věcí, nějaký hřebíky, protože můžeme prodávat stále zboží, což je fajn. A tím vydělávat ty penízky. Hele, počkej, máme nějaký nový technologie, odemknutý, nebo jako... No to jsem se ani nekoukal. Tohle nemám ještě hotový ani, jo, nám chybí modrý, máme jenom 32 modrých, ajajaj. To bude moc dodělat teda v tom případě, hele. No jasně, modrý nám chybí, tady nějaký zombí vinařství. Ročník 2015 byl obzvláště povedený. Zombíci ručně, nebo spíš nožně vymačkávali šťávu z hroznů. Ach jo, teďka to dáme do bedničky, ty hřebíky. Proč tady mám tohle, to nepotřebuju. K čemu to mám? Dáme to sem třeba. Je tady v tom bordel. Máme tady spousta věcí, ty kráso. A jenom to zpracovat. Jenom to zpracovat, mumlinko. Jenom to zpracovat. My si teda půjdeme podívat znova, ale další den jako... Neříkal tam týden náhodou? Monsignor. Nazdar, monsignore. Dobrý den. Neříkal. Říkal ránu, že jo, nebo za Úsvitu, to já si pamatuju, že... To je to, že... To je největší problém, když já dělám ty hlasy a ještě to překládám. Že já se soustředím na ten překlad. Na to, abych ten hlas nějak jako, abych to nějakým způsobem jako řekl. A absolutně nevnímám ten význam toho textu, což je samozřejmě blbé. Ale jo, je to tak. A tady stále nic není. A je tady naše nová taverna. A evidentně se to tady nějak nepočítalo. Museli jsme počkat víc. To je naše nová hospoda. Záhonky. Hele, tady na... Pro toho? Pro koníka? Můžeme do sklepa. Co to je? Parkovací místo? Možná? Nevím. Pojďme dovnitř. Hele. Tohle říkáš taverna? Svatá bakrelo, tohle je trapný. Kde je ten, já nevím, jukebox, drby, pití a kde je hustej barman? Zvažuju různé kandidáty právě. Dobře, seš k ničemu, budu to tady spravovat místo tebe. Ty máš za úkol postavit dřevěnýho panáka, barmana, a postavit ho zde. To je jak takový ten od těch břichomluvců. Hodně děsivej a divnej. Creepy panák. Jdi ke svýmu pracovnímu stolu a udělej to. Jdi! Otázky si nech na později.
takže máme úkol postavit toho pana. Dobře. A počkej, a do sklepa můžeme? Tady sklep. Kam to vede? Kam to vede? To vede úplně, to, že to vede až na hřbitov, že to je zkratka. To se podíváme, ale tady je co? Co je tohle? Okay. Meč tu máme nějaký. Co děura ve zdi. Taky flašky vína. Okay. A můžu to udělat tady? Není tady workbench? Ne, tady můžu dělat nějaký boxy zase. Máme truhlu. Dokonce tu máme i... můžeme vařit, co můžeme všechno vařit? Všechno, co můžeme, normálně, ok, výborně, tady máme stůl. Počkej. Jo, dobře. Co je tohle? Tady máme tu desku pracovní, ok, tady co? Nic, dobře. A tu doma se leze nahoru, ok. Taký schody, tyjo, to, když tam poneseme nějaký materiál, tak spadneme, zakopneme, zlomíme si vás asi. To bude zajímavé. Tak. Tudyma se jde k nám domů, yes, je to zkrátka výborně, sláva bohu. Díky bohu za ty dary, za takovou zkratku, protože i tak je to docela štrka, ale při představě, že bychom museli chodit po povrchu, co je tohle pro boha? Náklad? Chlast? Tudyma bude chodit zombík? My budeme potřebovat mnohem více pití, mnohem více chlastů a budeme potřebovat, aby to tu začal někdo obstarávat, mumlinko, a panák bude dole úplně, nebo paper press, to už máme? Jo, máme, okay. Už nevím, co máme a co nemáme. Hele, workbench. Tady to není. Počkej, mi neříkej, že to je někde tam... Co se tam přesně píše? Build a wooden bartender and set it behind the board. Tady to není, ale... Bartender. Tak počkej, možná, když je dřevěný, tak bude asi tady. Nope. Aha! Trám potřebujeme. Tady nevyrobíme trám, to mi ne... Počkej. Co to je za blbost? Tady vyrobíme před trám, udělej mi trám. Tady vyrobíme trám. Rovnou 3. Tady nechci, tohle chci, tady to bylo, tak, ježiš, nějaký složený panák, nějaký tam, nějaký kompaktní, ty krásu, těch modrých, dobře, počkat, ale my to potřebujeme tady odložit zase, protože tohle sebou rozhodně nepotřebujeme, ne, takhle, si to furt pletu, a kde máme toho paňáka, hej, no aha, my ho musíme odnést. Je takhle, já myslím, že budeme mít v inventáři, a ono ne. My tady budeme potřebovat normálně dalšího zombíka. No to je to. To znamená, že budeme potřebovat vypreparovat nějakou mrtvolu. A udělat jí hodně hvězdičkovou, aby ten zombík byl výkonný. Tam jako můžeme dát jinýho zombíka, jo, od někud jin, což by byla ta asi nejjednodušší část. To by bylo asi v pohodě. Škoda, že se nedá jít jako odsud. Tak, na bar, s tebou, kamaráde. Taková jako blbá práce, ale stačí to. Jariku. Tvoje... Teď jsi na řadě ty. Joriku? Jorik? Jsi si jistý, že to je dobrý nápad? Jo, on ho posedne. Více stížitostí. Jen přemýšlej. Může pracovat v podstatě jako díl než ostatní. Zná všechny drby a...
pověry nebo pomluvy nebo něco takového. A má 30letou zkušenost jako barman. Jsme dostali achievement ještě. Předtím, než se otrávil s prošlým koktejlem. Okay. A co víc? Nechce plat. Tak kdo je tady genius? Huh? No, to dává smysl. Promluv si s ním. Počkám na tebe tady v místním sklepě. Dobře, tak si promluvíme s Jorikem, barmanem. Zdravím nového barmana. Bude to potěšení s tebou pracovat. Žádný plat, žádné pojištění, žádná dovolená, nikdy. Stávkuju. Počkej. Krásný den. Co? Asi je pryč. Vzhledem tomu, že jsi tak zkušený barman, mohl by si mi o tom něco říct? Ale jistě. Hospoda, to je jako bezbraná květina, ano. Tvoje povinnost je o ní pečovat a nechat jí vyrůst a vykvést. A je to jako tvoje vlastní dítě. Je tady kuchyň a sklad ve sklepě a alkohol uskladňuje na paletách. Prodáváme alkohol z palet neustále. Prostě neustále ho tam nalývají a musí zajistit, aby byl dostupný. To zní rozumně. Zákazníci rádi nakupují alkohol a užívají si. Ale mají rádi kvalitní hospody. Pardon. Takže čím je kvalita té hospody vyšší, tím více zákazníků dostaneš. A čím více zákazníků, tím více peněz. A k čemu slouží tady ty tři hvězdičky určitě. Už se těším. Stupors, nevím, co je Stupors. A divoké výkřiky, opilí a opilé rvačky, to bude úžasné. A prostě na takovou tu klasickou hospodskou ten duch hospodský. Pro začátek dej na palety nějaké pivo. Ježišmarja, my vaříme vůbec pivo s mumlou? Se nejsem jistý. A tady se jde do sklepa možná. Jo, to doba se jde. No tak, už jsem si říkal, že se tam nedá jít. Tak, ještě si promluvíme s Gerim teda. To jsou překlady, to se omluvám, ale tak čeština je čeština, no. Než bych čekal na tu češtinu, tak to radši uděláme takhle. Hele, ohledně toho stroje. A nyní bych měl rozbít tu zeď a získat ten stroj? Nebo osvobodit ten stroj? Čteš mi myšlenky, chlape? Tak, to zkusíme. Oh, what the hell? Musí tam být někde tlačítko, zmáčkni ho. Wow, to je stroj času. Počkejte, stroj času ze stroje času. Je tam kostlivec. Tomu nevěnej pozornost. Je to ten... Dead Inventor Keeper? Je to ten prostě hrobař asi. Víš jak používat tohle zařízení? Ten starý hrobař mě k tomu ani nepustil blízko. Musí tam být někde návod. Támhle, vidím ho. Miloval psaní návodů. Funguje to. Potřebujeme do něj jenom vložit artefakt. Do téhle díry. A uvidíme, budeme svědky celé scény z minulé, nebo z dávné budoucnosti. Artefakt? To začíná být složitý. Musí zde být nějaký seznam artefaktů v tomhle návodu. Mimochodem, špatné jako seřazení těch artefaktů, špatné pořadí těch artefaktů by mohlo způsobit apokalypsu. Zde přiložil kompletní seznam. Starý hrobař už dal dohromady většinu výzkumu. Píše se zde
Nejprve první je soška starověkého boha. A ten přístroj, nebo ten stroj říká, pojďme se podívat, vlastník sošky je Horadrik. OK. Tak teď jsem úplně zmaten, tu jsme dva. Řeknu ti to jednodušeji. Seber sošku Horadrikovi a přinesí sem. A postarej se o to tělo. Kdo je tady hrobař? Já nebo ty? Asi já, no, okej. Okay. Akorát škoda, že to tělo hnilo zatím, co jsme se bavili, to je takový... To mohlo začít hnít až teďka třeba. No, tak to začíná být zajímavý. My potřebujeme dát dohromady nějaký artefakty. Ten stroj času vypadá jako stroj času od H.G. Wellse, nebo z H.G. Wellse ze stroje času, z toho filmu teda. Nebo nevím, jestli v knize byly nějaký nákresy toho stroje času, nebo možná podle popisu, ale vypadá to dost podobně, jakoby ten, ty páky a ty, to sedadlo a počkej, vlastně hřbitov. Nebo marnice teda. Takže to taky je docela lehce inspirováno, asi stroj času to bude samozřejmě. A musíme dát dohromady nějaký artefakty, které to spustí a přesunou nás někam v čase. Jo, jenže my tu máme krapánek drobátko plno, což je teda jako nemilé. A jo, no, ty kráso, v tom se tady vyznat, to nevím. Tady je mrtvol, OK. Hele, tahle hele, z tohohle by se mohla udělat zombíta. Zombie. Z toho by se mohl udělat zombík. Já mám nějakou zombie juice. Glue injection, acid injection, silver. Nemáme, to bude muset vyrobit, jenže já už si nepamatuju, jak se to dělá. Resurrection table, to máme všechno. To mám všechno postavený, jenže já si potřebuju... A potřebuji zjistit, jak si dělá ten, ta šťáva na toho zombíka. A to my budeme muset asi zase zabrousit na nějakou Wikipedii, nebo na nějakou takovouhle, na něco takovýhleho. A vyzjistit to, jestli to teda nebude někde uložený tady třeba. A je to tady, potřebujeme krev. No. Máme krev. To kdybychom měli krev, tak je to tady asi někde... Počkej, a je tam co potřebuji na ten, já myslím, že stříbro, ne, na to rychlost. A tady to není, tady je heal potion, možná v týhle tý složitější. Glue, speed potion, a na to taky potřebuji krev, ajajaj. Acceleration powder, chaos solution, to máme. Dobrá, a co je tohle z toho? Je to samé. Alchemy workbench. Zombie alchemy workbench. OK. Dobrá, my potřebujeme krev. Já mám krve docela dost, ne přece. Tady někde musí být uložena někde nějaká krev. Haló, krev, mozky, střeva. Mozky, střeva, tuk, lebky. Mozky, srdce. Mozky, srdce, střeva. Krev nikde normálně. Krev jsme asi veškerou použili. Co tahle mrtvola má nějakou krev? Nemá. To je bez krve normálně. Vůbec sem. Taky bez krve. Ty krásu. Mi neříkej, že jsme... Ze všech mrtvol... My jsme asi potřebovali smumlou krev, co? Jo, já to tak vidím asi, že jsme potřebovali krev. Tahle ta byla napíchnutá, jo, tenhle je dobrý, toho nechci. A to je ten novej týpek, ale toho taky nebudeme. Tam bude mít krev, ale z toho uděláme zombíka asi. Jo, tady normálně není krev. Sakrblí. No, ještě jedna šance teda, kde by mohla být krev. A to je v hospodě, teda v hospodě, v mým, v tom u mě doma, v truhle jedný. Tady by teoreticky neměla být krev nikde, protože to by se měla automaticky hodit do toho stolu. Mhm. Yep.
Ještě zkusíme zde, jestli náhodou není ta poslední polička tady, tady samozřejmě. Není, tak dobrá, tak jdeme se podívat k nám. Mohli bychom udělat zase nějaké kázání. Hezké kázání. Nějaké kázání, abychom si vydělali penízky. No, penízky, no. To bylo spíš na tu... Tady bývala dřív krev, ale není a tady taky nebude. Tak jo, tak to jsme bez krve, hele, normálně, tak to já budu muset rozjet tady zase náš hrobařský biznis, protože jinak se nikam neposuneme. Budu muset zpracovat ty mrtvoly tam. Udělat z nich popel pravděpodobně, jinak to nepůjde. A jo, a to pivo normálně, ještě se pojďme podívat na pivo, jaký je stav našeho tady tohodle. Vaříme pivo vůbec? Bůz. Chlast vaříme, okej. Okay. Ačkej, není tady něco jiného? Ne, palivo, tady by mělo být pivo, tady se vaří pivo určitě, no jasný. Ty kráso, můžeme vařit piva jako docela dost, ne? Dokonce zlaté kvality. Rovnou zlatý kvality uděláme. A jak uděláme rovnou zlatý kvality, to je jedna věc. Druhá věc je tady, tady se dělá víno. To nechci. Tady se dělá... Pičky. Co potřebujeme na to pivo ještě? To už neuvidím, co? Co tam byla? Voda tam byla? Obilí tam bylo? Nebo chmel tam byl vlastně, že jo? Tady chmel. A... Obilí? Asi jo, že jo? Jo, myslím, že jo. Takže potřebujeme tyhle ty věci a chmele máme docela dost. Jo, my tady máme píva. No tak to je výborný. Ježíš, Marinkesa, tak to vezmeme zombíka jenom nějakýho. Hele, kámo, počkej, tak z farmy nějakýho, ne, možná. Vezmeme z farmy nějakýho prvé, tady tenhle. Ten nám pomáhá odnášet materiál. Nějakou farmu tady asi dáme do pryč. Třeba tuhle. Hele, počkej. Jak já uvidím, jak je kvalitní ten zombík. Už si nepamatuju. Neuvidím teďka. Nejedno, bude stačit. Musí stačit. Prozatím. Tady to máš a běž. Kam jdeš? Co tam nese? Všechno tam nese, nebo? To je voda. Jo, všechno pivo tam odnesl. No. Tak, to bude ještě zajímavý. A já ještě ani nevím, jestli máme všechno tady tohle to postavený, ale asi jo. Asi všechno zásadní máme. Ten koňak, jestli se teda, to bude asi novinka. Uvidíme, co všechno je tady novýho, co se tady nově vyrábí, no. Takže, co potřebujeme? Potřebujeme rozjet márnici. Márnice musí začít šlapat, potřebujeme krev, potřebujeme zombíka udělat. I když jako teoreticky úplně ne, protože teď tam máme toho zombíka, teď nám to tam nosí. Potřebujeme zasadit asi pšenici nějakou. Pšenice by byla fajn a rozhodně i chmel by byl něco jako, jakože dobrý. Jenže chmel se tady nepěstoval, co? Chmel se pěstoval úplně někde jinde, tady se dá pěstovat pšenice, takže mi tady hoď pšenici, kámo. A co vy tady? Tady se dal pěstovat chmel, nebo... To je obilí, ale já nechci... Počkej. To se dělalo jinde, že jo? Kurňa, kde se pěstoval chmel? Tady se pěstovalo víno, ne? Nebo taky chmel? To je vinice. Kde pak jsme měli chmel? Baborať. Jsem tady pokácel, protože jsem potřeboval přijít po energii, abych se vyspal a on to tam zůstalo, to je dobrý. To je zase na druhou stranu dobrý, že to nemizí tohle. To je více tady. Grape, hops, ne, je tu i chmel, ok. Je tu i chmel, takže ano, hops, grape, hops, díky. A my nemáme ale zlatý to hnojivo, olala. My nemáme zlaté hnojivo, počkej, tady v krabici, v bedně by mělo být, že? No. Není.
Ale máme tu dost stříbrnýho chmele, ale zlatýho moc ne, to musíme vypěstovat, ale na to potřebujeme zase zlatý hnojivo, takže musíme vyrobit zlatý. Já už bych si to měl asi možná pomalu začít psát. Už to začíná být zase drobnátko komplikovaný. Musím udělat tohle, abych měl tamto, abych splnil tohle, abych se dostal k tamtomu. Jo, no jo, klasický hrobař. Ale pro dnešek to bude všechno. Já vám, hele zombík, mě se dříví a máme plno, takže zase bude zpátky. To je taky trošku blbý. No. Jo, proč tam nezůstane, on, to už jsme probírali minule, sakra. Před 3/4 rokem, nebo kdy. To je jedno, pro dnešek je to všechno. Já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video z hry Graveyard Keeper z našeho DLC Stranger Sins. A my se uvidíme, jako vždy, zase někdy příště. Tak čau.